Je mi to hrozně líto, to, co se vůbec stalo. Nevím, co bych tomu měl dodat. Hrozně moc mě to mrzí. Protože každý vteřině, co se takhle hádáme. Rád bych to nějak vyřešil, jenže nevím jak. Bez tebe se to prostě nedá. Nevím, mrzí mě to. Hrozně moc. Ty víš, co bych jí chtěl říct. Jediný, co bych tomu mohl tak dodat, je to, že tě miluju. Protože jsem schopný prostě pro tebe obětovat cokoliv ze svého života. A nejenom pro tebe. Ovšem pokud to nebudeš chtít odmítnout, miluju tě. Opravdu.